Krásné odpoledne, přátelé. Já vás vítám u sledování našeho pořadu Živě z Paládia na televizi Relax. Dnes nás opět čekají proměny s fashion terapeutkou Táňou Havlíčkovou. Před 14 dny jsme zašli proměňovat slečnu s Táňou Lidskovou. Pojďme se podívat, jak celá proměna probíhala. Pěkně sedím. Jako to neznamená, že utáš. To by bylo taky, ještě ti najdem. Ty jsou dobré, vyzkoušené. Takový podobný béžový mám, ne teda? No. Ale to dívej, jak je to krásné. I když se dívej se, hele. Jo. To je krásné, že? To je úžasná kombinace. Jo. Ale pojďme. Mám nějakou čeku. Malý, že? Ukáž. Co to je? Tobě modrá bude slušet, jo? Bude velká, že? Trošku teď, že? Ale víš co, ona právě v tom je ta ženskost, že ona se tak jako, víš, ona tě vytáhne, teď je tam prostě najednou, je tam, tam je, vidíš to. Jako tohle to potřebuješ, ty potřebuješ prostě dostat ven tu ženskost. Mm-hmm. To opravdu dostaneš jedině přes hadry, jinak ne. Mm. Jo. Jako mě se to teda líbíš moc. Jo. Co vy? Jo, že? Mm. To triko se mi líbí, jako, že kdyby bylo bílé. Kdyby... Není prostě jako něco jako obrovské složitosti na krajky. Mm. Ale to stačí tady tenhle ten drobný detail. Mm. A se to opravdu udělá. Co to nám to ružit? No! Ale šedou víc vynosíš. Ale tady jsem pro šedou. Víš proč? Protože to jí zůstane. No právě. To je vlastně už přesně. To už je něco, co už budeš moc nosit. Je to tak. No. Jo, takže nechci tady jde. Jo, to se mě líbí. To se mě líbí, pojď dál. Takže tady máme už jenom. To? Nebo? Tak to zkus, no. Zkus to. Já jsem vlastně učili těch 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 těch. No, užij si to, užij si to. Tak to vypadaly nákupy s fashion terapeutkou Táňou Havlíčkovou, kterou už tady vítám u nás ve studiu. Táňo, ahoj. Ahoj, dobrý den. A vítám tady i s Táňou Lidskovou, dobrý den. Dobrý den. Táňo, já bych teda připomněla před 14 dny, když k nám s Táňa přišla, tak přišla s tím, že jsi dělala už na nějakém tvém semináři takový průzkum malý svého já. A přišla na to, že je ležérka, nebo si to alespoň myslela, tak trefila se, je to správně, jaký je výsledek? Ano, je to správně, Stáňa je ležérka a Stáňa to měla po takové té jako obsahové stránce toho vnějšku už zpracované hezky, protože i když jsme viděli její šatník, tak tam bylo víc věcí ležérních a Stáňa přišla ležérně oblečená. Tak v tom případě v čem byl teda problém? Proč vůbec měla problém se s tím ztotožnit a přišla k nám? Stáňa měla problém, já to prozradím za ní, vlastně měla pocit, že, a to má teda hodně ležérek, je to pocit, že když jsem ležérka, tak vysílám málo ženskosti. Ležérky si všeobecně myslí, že jako jsou takové, ty oni mají takovou tu představu, že svět si o nich myslí, že to jsou takové ty šedé myši ukryté v té knihovně, jak mají ty brejličky a studují. A vlastně samozřejmě každá ležérka, když má vnitřní pocit, že to tak je, tak má problém se svým ženstvím, protože vlastně my chceme vysílat ženskost. My jsme všechny krásné. Já ale vím, že můžu malinko prozradit, že Stáňa neměla problém jenom s tou ženskostí, ale vím, že tam bylo něco s tatínkem, tak prozradíš to jenom tak decentně? Určitě, myslím, že to můžu říct taky za Stáňu, protože vlastně to je to, s čím jsme pracovali na terapii. Je to vlastně o tom, že v případě, že Stáňu, když se narodila, tak tatínek chtěl kluka. Ty máš vlastně sestru, že starší, která měla být kluk a tatínek si říkal, dobře, tak když ta první teda jako je holka, tak bude druhý kluk. Hele, to se dělá, to je běžné, v každých rodinách, jo. Takže vlastně, když se narodila Stáňa jako druhá holčička, tak tatínek udělal, no dobrá, jo.
Jenže my nechceme být přivítaný svět na svět s tím, že někdo řekne, tak se nedá nic dělat. My nechceme, aby o nás někdo řekl, to se nedá nic dělat. My chceme, protože jsme bytosti, které prostě vnímají, my jsme vlastně už napojeni na ty rodiče, to, že nemyslete si, že dítě prostě nevnímá. Takže vlastně my chceme být přijaté a už vůbec prostě jako přijít na ten svět a očekávat tu lásku, to, že rodiče nám řeknou, wow, hurá, holčička, dítě, moje. No a když já tam cítím jako dítě už lehký respekt, jako ježiš, zase se narodila holka místo kluk, tak vlastně pak já mám jako holčička, já začnu mít trošku